Mighty, já si myslím, že to není úplně dobrý nápad tam jít, protože podívej se kolem sebe, však tady je to úplně všechno takový strašidelný. Alexe, nebuď ustrašený, pojď! Já vím, že to tady někde bylo, pojď! Počkat, Mighty, ale tady je napsáno zákaz vstupu, tak to bychom tam asi neměli jít, měli bychom se otočit a jít zpátky domů, co ty na to? Zákaz vstupu... Už není! Jo, Mighty, no dobře, tak jo, jdeme, a když tady je krev, vidíš tu krev, tady se určitě stalo něco strašného. To je falešná krev. Falešná krev, no to nevypadá jako falešná krev, to vypadá jako fakt pravá krev, která tady zaschla. O můj bože, Mighty, no dobře, co to tady je? Mighty, já se vsadím, že ten, kdo byl tady v tomhle stanu a spal tady, tak ho někdo zavraždil. No, to je možný trošku, ale a počkat, třeba ne. Co vlastně hledáme? Jo, tady byl takový poklad. Poklad? No, poklad, jo. Jakože hodně diamantů, hodně zlata a všeho. To možná bude tady, že jo? Jo, tady to někde bylo. Ale počkat, to nevypadá úplně jako nějaký místo, kde by byl poklad, však to je hřbitov. Ale vypadá to podobně. Mighty, kdo je tamhle to vzadu? Kdo to tam je? Jak to já mám vědět, ty jsi mě semka zavedl. Já nevím, co to je, já se začínám už trošku taky bát. No to snad ne, no když už jsme tady, tak se podíváme aspoň, jestli fakt tady není ten poklad. Mighty, ale to je nějaký zombík, to nevypadá úplně jako nějaký monstrum. Ty se tady ještě stíneš zapálit, utíkej někam do vody, jinak tady zhoříš, pojď rychle, musíme najít vodu. Dobrý, už nehoříš, super, máš nějaký spáleniny na sobě, asi nejspíš ne, že? Kam zmizela, Mighty, kam zmizela, viděl jsi ji teďka někde? Kde je? To vypadá, vůbec nevím kde. Jakože to byla nějaká zombie holka nebo tak něco. Počkej, porozlídneme se tady. O můj bože, co to tady je? Podívej se na to je úplně obrovská kostra. Nějakýho. Počkat, však to vypadá jako drak. To je drak? Co tady dělá, pane bože, drak? Já upřímně nevím, a tady tohle celé místo je jakýsi zvláštní. Tady je, koukej. Zabijte mě, prosím, nezabijte mě. Jo, dobře, my tě zabijet nebudeme, ale kdo seš a co tady pro boha děláš? Já jsem zombík, který se tady znovu zrodil. Zombík? Ty seš vážně zombík, ale nemáš být náhodou pohřbená v tom hrobě? Já tomu nějak nerozumím. Mighty, ty tomu rozumíš? Já tomu taky nerozumím, já bych tomu vůbec nevěřil, Elixi, já bych šel radši pryč. No, ne, prosím, nenávajte mě tady, vy jste moje jediná společnost. Jo, to je dobrý nápad. Hej, Mighty, co ty na to, kdybychom ji vzali do našeho světa a ukázali jí, jak to tam vypadá, protože třeba je úplně v pohodě, že jo? Já jsem vždycky byla v pohodě, já se tady teďka tadyhle starám o tenhle hřbitov, se podívej, jaký jsem sundala krásné kytičky. Ale co to bych vůbec nedělal, to není vůbec dobrý nápad. Ale prosím tě, Mighty, to bude sranda, přece takovou zombie holku, tu jsem ještě v životě tady na tohle Minecraft světě neviděl. Ale co ty na to, co bys řekla na to, kdyby se podívala do našeho světa? Do našeho světa? To je jako super nápad, akorát je tady jeden problém. Jaký problém? No, já nemůžu jít ven, když je svítí slunko. Jo, takže počkej, jakmile začne svítit slunko, tak ty začneš hořet? Jo, to je pravda. Jo. No, já jsem si ještě vzpomněla, tady je další problém. Já když odejdu z tohohle hřbitova, tak se tady začnou spamovat všude zombíci. Cože, ale tak... Ne, to ne. Já nechci tady mít nějakou patičku s nějakýma zombíkama, takže možná, no ale přece no Mighty, já jí to vůbec nezávidím, že je tady uvězněná, co kdybychom ji vysvobodili odtud? Nevím, mně se to nějak celý nezdá. Já si myslím, že to je docela dobrý nápad, takže jakmile z tohle hřbitova jakoby utečeš, tak se tady začnou všude spavnovat zombíci a snaží se tě zase vrátit zpátky semka, jestli tomu dobře rozumím, že? Jo, rozumíš tomu dobře, ale jestli mě nechcete zachránit, tak já tady klidně budu sama. Dobrý, to zvládnem nějak. Máme tady u sebe nějaký meče, mám tady nějaký jablíčka, já si myslím, že bychom to mohli zvládnout, že jo, Mighty? No, tak dobře, jdeme na to. Počkejte, kluci, já ještě fakt nemůžu jít na to světlo, musíte najít takovej ten deštník, jo, deštník. Nachází se někde tady, já jsem ho tady totiž někde ztratila a potom už jsem ho nenašla.
Deštník, jo, to dává smysl. Aby na tebe vlastně nesvítilo slunko, tak my musíme najít nějaký deštník. Dobře, Mighty, hledej. Někde tady? To se mi úplně nezdá. Tady to nevypadá úplně jako, že by tady někde byla nějaká čestka s deštníkem. Proč by tady byl deštník? Tak počkat, já se podívám ještě tady sem, tady bylo docela dost čestek, jo? Jo. No, tak to jsem teda zvědavý, kde tady najdu nějakou čestku, ale viděl jsem tady jednu, jo, tady je jedna. Jo, ale ta je úplně prázdná, tam úplně takhle deštník není, hele, Mighty, dívej se úplně všude, hele, tady je další česka, jo, dobrý, prosím, a úplně prázdná, no to snad ne, tak aspoň, hele, já už nevím o tom, že by tady byla někde další česka, a co tam děláš, prosím tě. Tady spadl tady nějaká díra hrozná, pomož mi. No, počkat, já tě vykopu ven, tak. Dobrý, pojď. Super, jo, možná, jo, tady je vlastně jedna čestka ještě. Ne, ta je zase prázdná. Tady ještě jedna. Jo, tady je ten deštník. Mám ho. Jo. Mám ho, super, dívej. Super. Dívej, jak s tím teďka můžu skákat. A teďka se vlastně dostanu úplně jednoduše tady sem, tak. Dobrý. Ne, to snad ne, to vypadá jako, že začíná svítat. A to úplně nechcem. Kde je ta holka? Seš tady někde? Hej, zombie holko, seš tady někde? Kde je? Mighty, neviděl jsi ho tady někde? Počkat, nemůžu najít. Není náhodou v tom hrobě, protože on ten hrob takhle rozhodně zasypaný přece nebyl. No to je možný, že v tom hrobě, protože kde jinde by byla. No tak počkat, já ho zkusím jo, je tam. Tak, ne světlo, ne světlo. Tady máš ten deštník, rychle si ho dej na sebe. Tak já teda vylezu. Dobře, a já ti udělám cestu, tak pojď nahoru, takovýhle schody ti udělám. Tak, super. A musíme se teda rychle dostat do našeho světa. A nejkratší cestou je... Pojď za mnou, prosím tě. Dobrý, super, zombie holko, pojď sem, ale tady si dávaj pozor, tady svítí slunce, takže musíme skočit hnedka tady sem do stínu. Tak počkej. To pálilo. Dobrý, nezačala zhořet. To je super, ale teďka už jsme v bezpečí, tady už je totiž můj domov. Koukej, co na ní říkáš. To vypadá hezky. Jo, já si myslím, jako hnusně rozhodně nevypadá, můžeš mi říct prosím tě, jak se jmenuješ? Já se jmenuji Zoe. Zoe? Tak rád tě poznávám, Zoe, ale prosím tě, já si teď úplně nejsem jistý, jak zombíci jakoby spí, jestli spí normálně na téhle posteli, jako máme my, anebo jestli potřebují něco speciálního. No, já bych nejradši spala někde v rakvi. Někde, v hrobu a v rakvi. Co? Tak s tím úplně zkušenosti nemám. Já myslím, že můžeš spát normálně takhle na posteli. Ale ty asi radši spíš někde v hrobě. Hele, já si myslím, že nejlepší by bylo, kdyby ses teďka šla vysprchovat nebo umýt prostě. Protože v tom hrobě jsi byla asi fakt hodně dlouho a není to úplně příjemný. Takže pojď tady sem nahoru, já ti to ukážu. A tady, počkat, kde mám vlastně tu koupelnu? Já jsem to tady celý předělával. No tak víš co, tady zrovna asi probíhá rekonstrukce a žádnou sprchu tady nemám. Takže co kdyby ses šla umýt tamhle do toho našeho jezera? To je jezera? Nebo počkat, tam svítí slunce, tak tady jsem jenom, to stačí. Jo, tak tady já se vykoupu. Jo, tak to si myslím, že už by stačilo. Zoe, můžeš jít zpátky nahoru. No, tak já jdu zase zpátky nahoru. Dobrý, hele. Mě pak jako hodně štve, že je tady to světlo. No, tak můžeš pojďme dovnitř rychle. Tak pojďme rychle dovnitř. Tak super, hele, ty jsi říkala, že bys nejradši spala v rakvi nebo v hrobě. Něco ti takového můžem postavit, že jo, Mighty? No to je jako, já s tím zrovna tolik nejlíp zkušeností nemám, ale můžem to zkusit. No dobře, tak jo, hele. Myslím si, že můj sklep je volný. Jo, ten je určitě volný. Tak počkat, tak já si vezmu tady v česce nějaký materiál, což je například tady tenhle trapdoor. Upřímně, já jsem nikdy rakev nedělal a jako ani jsem neplánoval, že někdy budu dělat něco takového, ale pro tebe to klidně souhý udělám. Tak počkat, tak můžu to začít nějak takhle stavět. Hele, Mighty, tady máš něco? Zkus to nějak postavit, jo, já si nejsem úplně jistý. Asi nějak takhle, ne? Mám takový pocit. Tak, dobrý, jo, myslím si, že... Teďka to stačí už jenom takhle zatělat, dobrý, a něco dát nahoru. Jo, přímo takhle, děláš to dobře, Mighty. Jo, dobrý, hele, máš to úplně hotový, úplně zbrusunový, Zoe. To vypadá úplně skvěle, akorát vy jste mi tady rozbili ještě jeden kousek. No, tak ho tam dej, prosím tě, tak dobrý. A máš to úplně hotový a můžeš tam klidně spát. Dobrý, hele, můžeš tady klidně počkat do večera, já si potřebuju tady s Mightym ještě promluvit, pojď se, Mighty, prosím tě. Dobře.
Hele, mají ty nepřijde ti, že je nějaká začarovaná? No, jako je celá taková jakási divná. No tak počkat, co kdybychom se zeptali naší oblíbený čarodějnice, která byli tamhle, jestli náhodou s tím nepůjde něco udělat a jestli ji třeba nějak nevyléčí. Můžem to zkusit. Jo, dobře, tak já tam teda zajdu, ty tady můžeš zatím počkat, kdyby něco dobře náhodou třeba potřebovala nebo tak. Tak, rychle. Upřímně ale doufám, že tam ta čarodějnice bude a nebude někde na výletě. A kdyby tam byla, to by bylo fakt super. Jo, je tady, super. Paní čarodějnice, haló? A proč myslím, chodí ze psem? Tady není určitě... Počkat, tady byl pes? Tady byl asi pes, jo, že? Jo, zalezu ti tam dozadu. Jo, ňufíku. Proboha, ňufíku, ty tady nemáš co dělat, běž ven. Tak on tady vydrží, on je takový hodnej. Paní čarodějnice, já jsem se vás chtěl jenom zeptat. Já jsem teďka našel nějakou holku, která je ve skutečnosti zombík a chci se ptat, jestli by nebyla nějaká možnost ji přeměnit zase zpátky na člověka. Jo, tak já se ti tady podívám, zombie, říkáš, že je to nějaká zombie holka, jo? No, zombie holka, přesně tak. Jo, tady to vidím, to jsou začarovaný princezny. Začarovaný princezny, co? No tak to je hustý, můžu se zeptat, prosím, šlo by ji teda vyléčit? No, šlo. No vážně? Musíš jí dát takový speciální lektvar. Lektvar? Dobrý, a máte takový speciální lektvar, prosím? Já? To já nemám, to musíš sehnat ingredience, já tě ho potom udělám. No dobře, jaký ingredience, prosím? Počkej, tady se to píše. Najdeš krystalový srdce a zlatý jabko. Krystalový srdce, kde mám pro boha vzít krystalový srdce? To já nevím už, to já už jsem zapomněla, já víš, jak dlouho už tady jsem. No to nevím, ale no já se teda pokusím, no, tak děkuju moc, takže krystalový srdce a zlatý jabko. No zlatý jabko nebude žádný problém, protože tady byla zlatá tsunami, takže zlatých věcí mám hodně a z tohohle můžu udělat určitě nějaký zlatý jabko, ale kdy teda seženu to krystalový srdce, to nevím. Mighty, mám pro tebe super zprávy! No konečně seš tady, tyjo, já už jsem si myslel, že se nikdy nevrátíš. No Mighty, budeme potřebovat celkem dva itemy, aby jsme ho přeměnili zpátky na člověka. No a první item bude celkem jednoduchý, protože tady zlatý ingoty mám a udělám z toho hnedka takhle krásně zlatý jablíčko. Bum, a mám zlatý jablíčko. No a poslední item, a to je trošičku složitější, protože potřebuji někde získat krystalový srdce a vůbec nevím kde. Krystalový srdce? Počkej, to vím, jak se získá. Cože, vážně? Jo, to musíš skočit z nějaký velký výšky a pak ho dostaneš to srdce, myslím teda. Jo, tak já to vyzkouším, ale doufám, že si nezlomím nohu a doufám, že máš pravdu. No, asi jo. No, tak tohle je teda úplně obrovská výška, to nevím, jestli upřímně přežiju. Jsem na tom nubovském domě, tak počkat, tak já zkusím skočit tady odtud, jo, to snad přežiju. Skáču, jau, to bolalo, jo, ono to funguje, mám opravdu to krystalový srdce, mám ho dokonce dvakrát. Tak počkat, tak jo. Já rychle běžím za tou čarodějnicí a ona mi z toho udělá ten lektvar, tak vydrž. Jo, ty už jsi zvrátil. Jo, už jsem tady a mám tady ty itemy, takže zlatý jablíčko a krystalový srdce, tady máte. Jo, koukám na to, tak počkej, já to tady udělám. Jo, já tady to mám, tady tohle si vem a toho prašivýho psa si vem s sebou, on mě tady praší všechny moje kočky. Dobře, beru ho sebou a já už jdu, děkuju moc. Super, to jsem nečekal, že to vážně bude mít tak rychle, mám to, tak jdeme to. Konečně. Tak jdeme to na ní hodit, to jsem zvědavej, co se z ní stane, tak jo, doufám, no, že tam furt je v tom sklepě. No, měla by tam být, já jsem ho hlídal. Dobře, tak jo, jdem se tam podívat. Haló, seš tady, Zoe? Jo, je tady, Zoe. Jo, jsem tady, co potřebujete, kluci? Mám tady pro tebe takový překvápko. Když na tebe hodím tenhle poušen, tak se z tebe stane zase normální člověk. Jsi na to připravená? Cože, když se stane normální člověk, tak to je super. Jo, tak jo, tak já to na tebe hážu, dobře? Jo. Au, kde to jsem? Co se děje? Kluci? Helixi? Mighty? Co se stalo? Kevine! To nemyslíš vážně, že celou dobu ta Zoe byla vlastně Kevin? Pane bože! Jaká Zoe? Mighty, chápeš to?
Tak tohle já už vůbec nerozumím, sakra Kevine! Tak tohle je vážně divný. Kevine, vždyť ty jsi byla Zoe a jakoby zombie holka, no to snad ne, počkat. My jsme tady pro ně aj postavili normálně tady tuhle rakev a ty jsi vlastně celou dobu byl ta zombie holka? Co to meleš, Helixi, teď já jsem furt stejný, jsem to já. Ale necháme to radši bejt, kluci, tohle je fakt divný. To ne, sakra. Každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo všechno. A dneska to bylo hodně zajímavý. Dejte rozhodně like na tohle video, pokud se vám dnešní video líbilo. Běžte dát rozhodně odběr na můj kanál. Běžte si rozhodně koupit super merch na stránku realgeek.cz/helix. Jsou tam super doplňky, trička, vaky, šiltovky a mnoho dalších. Takže rozhodně neváhejte a kupujte. Helix, Mighty a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím čau. Čau. Ale co se stalo? Já taky ne.